Sníh přece padá nový každý den. Tak proč musím dneska hrabat lopatou? Vždyť stejně bude sněhou zítra zas. A kvůli tomu mám jít housera. Svých kritérií prosím zanechte. Zvedá se mi z téhle lopaty. Máš pravdu. Lepší jebat herbatou, než v zimě denně házet lopatou. Co tady chceš? Vypadni. Co tady chce? Nevím. Si to pojď zkusit, vole. Den jako každý jiný v Blankversu, ta naše inscenace vypráví, Úl jmenuje se a je o práci. Jsme tvůrci mladí, trochu hovada, tak přijďte hned na příští reprízu na novou scénu Národního divadla.